Já kdybych věděl, co to jako bude obnášet, jo, tak já bych se do toho vůbec nepustil, protože je to... Najednou mám takový pocit, že tam přijdou lidi, kteří za to jako zaplatili a něco očekávají. A já se jako snažím, aby měli z toho co největší jako zážitek. Takže najednou z nějakého jako snu, který jsem měl, že udělám koncert, se stala jako fakt větší věc, než jsem jako čekal. A vzniklo to tak, že jsem si jako psal v pokojíčku 3. album, koukám tě, paradoxně 4 roky od vydání 2. alba, tak jsem jako hodně dlouho psal, tady to 3., protože prostě přišlo hrozně moc práce jako v divadle a podobně a mě hrozně vnitřně jako chybělo to tvořit tu hudbu a dělat něco svýho. A album Koukám tě jsem psal v mém pokojíčku vlastně rok. Dvor tam bude lepší, když to bude. A pak, když jsme to začali společně s Pepou, producentem, jako tvořit, tak jsem jako cítil, že to bude věc, která bude úplně jiná než ty první 2 alba. Že je takový víc propracovaný a že to jako nechci jen tak jako někde jenom vydat na Spotify a na Apple Music a říct, tak tady máte album hotovo. Takže jsem si pohrával s myšlenkou, že udělám nějaký malý koncert v nějaký jako kavárničce pro rodinu a pro kamarády, abychom to jako nějak pokřtili. No a teďka ten koncert je prostě v Arše pro 400 lidí, no. Pozor. Volá Dia. To schválně, teď to. Dianko, ahoj. Ahoj, neruším? Hele, vůbec ne, mám tě na hlas, natáčíme zrovna. Tak Tak. voláš, proč si myslím, že voláš? No proč si myslíš, že volám? No, abys mi řekla dobrou zprávu, že všechno je potvrzený a koncert bude. Já vím, že jsme chtěli datum 22.2. Jo, to bohužel není v žádném případě možný. Jako sice to není to, co jsme chtěli, ale 21.2. to by šlo? Ty vole, však, ale to je možná i lepší, ne? Tak jim to potvrď, že komínek jde do toho. A je to fakt jako, že už nestane se nic, že by to bylo někde jindy. Ne, nestane se, že už by to bylo někdy jindy, prostě potvrdím termín 21.2. v Arše a 21.2. v Arše budeš mít svůj křest alba. Crazy. Tak to je crazy. Já to jdu zavolat mámě. Jdi to zavolat mámě, já si jdu oddechnout. Děkuju. Odvedla si Tak skvělou se měj práci. krásně. Ty taky hezký večer a zítra si řekneme, co všechno je potřeba Tak zařídit. si řekneme. Tak jo, Nějaký měj se promo. krásně. Ty Pa, pa. taky, pa. Ahoj. Takže hele, jakmile to... Já myslím, že to je jako u dítěte, víš? Jakmile dostane dítě jako jméno, tak už je to najednou jako reálná věc. A když najednou dostane koncert datum... Musím říct, že teďka, když jako se to fakt jako hodně blíží, tak já cítím to, jak se hrozně těším. Já chodím spát ve 2 ráno, protože prostě mě v té hlavě šrotuje to, jak tam budu a jak uvedu první písničku, jak tam přiběhnu na to jeviště a řeknu dobrý večer. Úplně jsem z toho jako... nemůžu spát prostě z toho, protože nad tím furt přemýšlím, jaký to asi bude. Tak 21. února v Arše, no. Si vidíme tam? Hrozně se těším na to, až se 22. probudím ráno a řeknu si, ty bláho, povedlo se to. Všechno dopadlo dobře, ale jako těším se na ten proces. Vlastně nechci, aby to jako skončilo. Vlastně si i něčím toho 22. jako bojím, že vlastně bude ale zase se těším na to, že si řeknu, ty vole, dobrý to bylo. Povedlo se to a nebyla žádná chyba a lidi byli spokojení a já jsem byl spokojený. Ale víš, co si já myslím? Že za hezkýma věcma stojí něco nehezkýho. Jo? To je takový jako můj názor. Vlastně já jsem chtěl, taková moje vize byla, že když začnu nahrávat, což bylo v dubnu roku 25, tak už budu mít všechny ty věci napsané, abych prostě to nahrál a bylo to napsané. Ale postupně jsem zjistil, že z těch 6 písniček bych chtěl jako 8, tak jsem musel jako dopsat 1 a to je písnička Já, což je prostě takovej, ono to zní blbě, to není jako písnička o mně, ono to zní jako název Já, ale je to o tom, jak jsem se dlouho hledal a jak mám teďka pocit, že už jsem doma, že jsem tam, kde mám být.
A to je taky žánrově úplně jiný. To je prostě africká písnička a ta vznikla tak, že u mě byla kamarádka, velká kamarádka Lenka Netušilová, herečka, a pustila mi píseň, kterou prostě našla, takovou africkou. A já jsem říkal, ty bláho, to tam mít, jako nějakou africkou věc. Zbývá nám kolik? Vůně samoty a já. Musím říct, že dělat africkou věc a nebýt z Afriky je hrozně těžký, že vlastně chytit ten jejich takovej ten šmrnc a aby to mělo takový ty grády, který ta africká hudba má, je hrozně těžký. Pak jsme s tím Pepou vlastně všechny písničky, kromě ještě Jim Reds, trvala asi na 2 setkání, ale žádná netrvala tolik jako já. My jsme pořád spolu volali a diskutovali jsme o tom, tu písničku já slyšeli všichni moji kamarádi, že já jsem potřeboval tu zpětnou vazbu a tu jsme fakt tvořili hrozně dlouho. Tu jsme začali nenávidět s Pepou. To, jak jsme se řeklo, jdeme dělat já, tak jsme oba dva protočili oči, ježiši, už zase já. Ale pak najednou taky byl den, kdy jsme přijeli úplně unavení a řekli, hele, pojď to otevřít, jdem se na to podívat. A vznikla ta finální podoba, která se nám hrozně líbí a je to taky něčím jiný. Jako africká písnička, to byl jako záhul. No. Chtěl říct, je 15 hodin a 16 minut, my už jsme hodinu měli zkoušet, nezkoušíme. Teďka zrovna zkoušíme bicí, je to tak jako kráva, ale stihneme to, večer to bude perfektní. Tak nám držte palce. Taky jsem si říkal, že musím dát dokupy skvělou kapelu a to se mně, musím říct, jako povedlo, protože jsem dal dokupy mladý lidi, mladý kluky, kteří je najednou hrozný šok. Já jsem nikdy jako s kapelou takhle jako nehrál. To je moje první, kdy mám kapelu za sebou. A pro mě úplně první zkouška byla, že jsem tam přišel a ti kluci uměli a měli připravený podklady na věci, které jsem si já napsal v pokojíčku s nějakou vidinou a najednou to prostě umí 5 šikovných prostě hudebníků a najednou to jako hrajou. A to bylo pro mě úplně taky hrozně silný zážitek, že najednou se z něčeho, co jsem prostě dělal něco pro sebe, že to třeba někdy vydám, stala jako už na první jako dojem velká věc. A musím říct, že kluci jsou perfektní a že nebýt kluků, tak by žádný koncert nebyl. Že oni tomu dodávají takovou jako šťávu a jsou hrozně obětaví, protože to jsou taky vytížení lidi, někteří jako stejně jako já maturujou, takže by se měli jako učit, ale oni prostě jdou na tu zkoušku a jsou třeba celý den. A hrajou perfektně, takže fakt se těším na to, jak to se celý jako začne a teďka tam kluci něco prostě dají, nějaký přivítací song, já tam vběhnu a pak představím, na bicí vám hraje a na kytaru vám hraje a na basu hraje. Já se na to hrozně těším, na to, jak tam představím takový to, co vidíte, když jdete na koncert někam, jak ti prostě frontmeni, interpreti tu kapelu představujou a je to taková jako symbióza. A to si myslím, že se nám jako povedlo, že my jsme jako jeden, my na sebe slyšíme, rozumíme si, vlastně zkouška, když máme zkoušku jako celodenní, tak to jako není oprus, my se jako bavíme a mám takový pocit, že nás hrozně baví společně jako hrát, což je podle mě základ prostě kapely. Najednou tma je hezčí, když zavřu oči, je mi hezky. Mé jméno je Richard Vála, já zastupuji Foodway Catering. Když to vezmu slovo catering, tak pro mě catering vlastně znamená to, že to nemá hranici v té gastronomii. Není to jako restaurace, která je nějak připravená a v nějakém stylu postavená, ale v podstatě je to gastronomie bez hranice, kde vy můžete vymyslet vlastně cokoliv. Aby to nebylo jenom o tom jídle, ale aby to bylo o super dobrém jídle, o super servisu, protože ten k tomu patří, a aby to byl fakt zážitek pro ty lidi. Vlastně začalo to tak, že nás Petr oslovil na Instagramu jako jednu z cateringových firm. Pro mě nebyl úplně neznámá osoba. My jsme nad tím přemýšleli vlastně, že proč to vlastně ho nepodpořit, proč to neudělat jako zajímavý, proč vlastně se nezúčastnit a nepodpořit toho mladého umělce. Ne, já se kochám a jsem nadšen a vyčerpán, ale nadšen.
je dobrý, když firmy, které mají nějaký stabilní zázemí a tvoří, tak by neměly být jenom biznisový, ale měly by být i nějaká podpora navzájem. Myslím, že to v tom světě jako v dnešní době je jako fajn. Třeba nás Petr taky jenom podpoří něčím, nevím. Kolikrát pak z toho vzniknou věci, o kterých člověk ani na začátku vůbec nepřemýšlí, takže tohle to asi jsme viděli hlavně, nejenom to, že prostě někam chceme přijít a něco tady vyložit, servírujeme tady 5 chlebíčků a půjdeme domů, ale přemýšleli jsme nad tím tak, aby to prostě za něco stálo, aby se to zase ty lidi užili a aby to podpořilo tu výjimečnost toho večera pro toho Petra. Takže to pro nás bylo zajímavé. Hele, Pepíku, zůstaneš tady na chvilku? Ano. Já udělám takovej together mluvení, víš? Super. Chtěl jsem tohle udělat ještě před zvukovkou, prostě nebyl na to čas, ale zejména mým klukům bych chtěl poděkovat, protože jsme spolu strávili spoustu času, spoustu brzkého vstávání a spoustu učení se textu, já vám za to hrozně moc děkuju. Dneska to je o nás všech, co tady budeme a byli jsme na té stage a vážím si každýho z vás, co na tom pracujete. Ať to je Dianka, ať to je Domy, zkrátka úplně všichni, co se na tom podílí, ať to je Honzí, kameraman, Eli, fotografka, všichni, co tady jste, tak vám hrozně děkuju a tento den bude pro mě jako na dosmrti, jako vevnitř a vy jste součástí toho a já jsem rád, že jste součástí toho dne, na který budu do konce života vzpomínat. Že užijme si to, všichni jste skvělí, jste úžasní, jinak byste nehráli se mnou a je tohle náš večer a děkuju, že dnešní večer jste tady v Arše a rozbijeme to, OK? Díky. Díky. Kluci moji, pojďte za mnou. Kluci, hele, děj se vůle boží, jo? Chyby budou, ale lidi jsou chyby, chyba je člověk. A my jsme výborní lidi, vy jste výborní lidi a zvládneme to, děkuju kluci, děkuju. Tak jo, tak si odpočiňte, jdem na to za chvilku, krátký okamžik, jdem na to. Děkujeme. No, výběr kmotrů, tak ten byl hodně podstatný. Já jsem nechtěl vybrat lidi jen proto, aby tam byl někdo známý nebo někdo, aby tam prostě někdo byl, ale všichni, kdo tam vlastně jsou a potom to album pokřtí, jsou pro mě hrozně podstatní lidi. První volba byla jako Aleš Háma, protože s Alešem jsme se potkali, když jsme točili seriál Limity. Já tomu vlastně spojení nerozumím, protože jsme spolu strávili jako na natáčení 3 měsíce, ale jinak jakoby nic, ale hrozně jsem se na něho, ne že upnul, ale hrozně ho mám rád v něčem, že tam prostě byly debaty o jídle, co máme jako společného a podobně. Teďka budeme zkoušet nový muzikál, kde mě hraje Aleš tátu, takže to je ještě úplně druhý propojení. A do toho je to výborný muzikant, takže Aleš byl jasná volba a hrozně jsem si přál, aby ten termín mohl a Aleš naštěstí mohl a budeme tam spolu zpívat 2 písničky, což je prostě pro mě splněný sen, že tam bude Aleš, takže Aleš Háma byl jako první volba. Druhá volba byla vlastně moje druhá maminka, protože mě hraje v divadle maminku v komedii Návštěva na zabití, což byl úplně můj takový první jako zážitek s tím opravdovým divadlem, s tou činohrou v divadle Kalich a tou osobou je Sabina Laurinová, která mě právě hraje maminku a je to úžasná, hodná bytost. Když jsem jí volal, jestli by jako mohla a chtěla by, tak se z toho stal hodinový rozhovor. Já jsem měl jako v podstatě pocit, že jsem na nějaký její veřejný jako besedě. To byl nádherný telefonát, kdy mi vyprávěla o tom, jak ona začínala a jak mě hrozně fandí a drží palce a jak hrozně ráda, i přesto, že má spoustu práce, prostě u toho chce bejt. I kdyby musela pro to udělat Bůh ví co, tak tam chce bejt. Tak to bylo
pro mě taky hrozně krásný, že Sába do toho se mnou jde a chtěla do toho jít, že to byla druhá volba. Třetí volba byla úžasná osoba, která mě hrozně pomáhá, moje paní vedoucí ve škole, Daniela Šinkorová, prostě velká muzikálová herečka. Všem se líbí. A tato značka, přátelé, je kvalita. A to stejné bych chtěla popřát, kde jste teď. A to je osoba, která, kdyby ona nebyla, tak vůbec nemůžu pracovat a dělat to, co mě tak hrozně baví, protože mě přizpůsobuje a pomáhá mi, abych mohl do toho studovat a do toho pracovat. Takže s Danielou Šinkorovou tam budeme taky spolu zpívat písničku Tak, abyste to věděla z muzikálu Kdyby 1000 klarinetů, kterou jsme spolu i zpívali u Aleše Cibulky a měla obrovský úspěch, tak se těším, jak to dáme živě i s kapelou, s klukama, to se jako, fakt se na to hrozně těším a pak jsem si říkal, že by to chtělo i někoho mě jako věkově blízkýho, někdo, kdo je třeba na stejný jako bázi, jako jsem já. A tou osobou je Kačka Ujfaluši, se kterou se známe vlastně díky ulici. Tak jsem jí vlastně pozval, máme tam spolu 2 duety, tak Kačka byla taky další volba, že to prostě album musí pokřtít, protože taky je to mladá, talentovaná herečka, která ví, co chce, a i zpěvačka. Pátý člověk, který to uzavře, je Leifer, Radek Leifer. To je prostě člověk, no takhle, ke kterému já hrozně zhlížím tím jeho jako osobním přístupem, že on se hrozně netrápí, má ten svůj styl a je mu úplně jedno, co si o něm myslí lidi na ulici, když jde. Prostě on žije ten svůj život a s tím jsme se potkali, když jsme natáčeli film Dream Team, tak jsme spolu byli i pak v Turecku a tam si mě absolutně získal, jak prostě ke všemu přistupuje a je to hlavně hrozně kreativní a hodný člověk. Takže máme spolu takový jako rapový duet Jim Red, což je pro mě taky takový, jako já nejsem rapper, rap je žánr, který já jako nedělám, ani jsem jako nechtěl dělat, ale s ním mě to hrozně bavilo, vlastně to psaní. On přijel, vyjedl mi ledničku, ale složili jsme z toho podle mě jednu z nejlepších věcí, která na albu je. Takže tady těchto 5 lidí prostě pro mě tam musí být. Ale potom třeba taky podstatná osoba, která si ten album nepokřtí, ale jsem rád, že ji tam mám, tak je Amélie Margaret Manerová, což je vlastně moje spolužačka a moje dlouholetá kamarádka, se kterou jsme už spolu byli v Brně na Gimplu, takže já ji znám asi od nějakých mých 11 let. Jak vnímáš zpívat tuhle písničku po tolika letech, když jsme úplně oba dva jako odmutovali? Hodně jsme si toho společně prožili a byla úhlavní postavou v mém prvním albu Krůček po krůčku, kdy jsme spolu naspívali písničku Tažní ptáci a tahle ta písnička jako jediná z Krůčku po krůčku zazní na koncertě a jsem moc rád, že tam spolu tuhletu pecku zaspíváme, protože Amča pak i do Prahy se mnou šla na konzervatoř, takže držíme fakt pospolu už těch hrozně moc 7 let vlastně spolu držíme a tak jsem rád, že ona tam dá tomu tu korunku, že bude host na koncertě. Já musím takovou jako krátkou historku. Já jsem se ocitl asi měsíc zpátky na plese v Senoradech. Přátelé, to je taková obec na Moravě. No ale tak jako shodou všech náhod jsem tam dostal kontakt na jednu úžasnou výtvarnici. A tahle ta úžasná osoba z těch Senorad, nebo tam z toho okolí, právě dnes večer přijela. Já tě pozvu, pojď sem, Wendy. Wendy, pojď, vyskoč, dejte velký potles. Já jsem obraz vůbec neviděl. Dobře, tak já jsem připraven ten obraz čeknout, jak se říká. Jdem na to. Wow. A tak
chce sledovat Wendy úžasnou tvorbu na Instagram Wendy Němcová, nebo takhle nějak, že řekni si to. N9MC1. Dobře, ale jako Wendy Němcová tam najdete určitě, to je tam jednodušší. Děkuju, užij si koncert Wendy Němcová! To bude zobraný krásný objímá. Děkuju. Wow. No tak asi to je tvoje, když to je tvoje. Trošku vysoko, ne? Já jsem přijel z Hobitína, to je... To my všichni víme. Ahoj Karliku. Ahoj Peťo. Co tady děláš, prosím tě? Proč jsme tady? Abychom to pokřtili, kamaráde. Abychom to konečně pokřtili, Peťo! Je ten čas, myslím, že už je ten čas nakonat. Peťo. Karlíku. Já bych ti rád řekl pár slov. Peťo, já jsem za tebe neskutečně rád. Za tohle všechno, co se ti povedlo, podívej se na to. Peťu, kterýho já jsem poznal před pár lety, tomu se o tom snilo a podívej se, kam se to dotáhlo. Podívej se, kam se to dotáhlo! Aleš Háma, Sabina Laurínová, Daniela Šiková, Kateřina Zoufalšová a Radek Vančura. Tak pojďte. Když tak bacha na hlavy. 3, 2, jo, pojďme. 3, 2, 1. Já si to mám klidně z toho kýblu, nemusíte lejt. Hodíme to tam a necháme ten kýbl kolovat, to bude takový symbolický. Necháme ti blokovat. Každý k tomu něco řekne z těch kůzů, ale. Tak ale. 3, 2, 1. Tak nás hrají, přátelé. Dělám to jako pro lidi, aby i oni si to jako pustili, co zatím jako stojí udělat koncert a album, ale spíš to dělám pro sebe, abych jednou, anebo třeba mým dětem ukázal, co jsem dělal v 18. Je to i to, že já chci, aby byli rodiče pyšní a mý nejbližší byli pyšní, aby vlastně mě tam viděli, že jsem to jako dokázal. To byly skvělý, já jsem hrozně dojatý. Já jsem několikrát na krajíčku, na konci jsem i jako slza ukápla a je to hrozně silný, že jsme na tohle takhle dlouho trénovali, měl jsem nějaký představy v hlavě, ale že to dopadne takhle, to bych si rozhodně nemyslel. Ani jako nedělám to, abych z lidí jako dostal peníze za vstupenky, to vůbec ne, vlastně to dělám hlavně kvůli sobě. Tam jsem doma, tam jsem já, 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 tam jsem doma.